My vyrábíme přístroje, které slouží na výzkum, pro vědu. Kupují si to univerzity, kupují si to velké firmy, které dělají vlastní výzkum. Přístroje, kde se objevují organismy, které mají chlorofil, které mají světlocivný nějaký pigmenty, které pak přeměňují tuto energii je dál. Tady se provádí společný výzkum skupiny Akademie věd. Zde vidíme jeho šéfika. A s našima teda lidma se zde provádí výzkum. Co zde vidíme, jsou jednotlivý bioreaktory, které jsou vlastně produktem firmy. A na nich se provádí experimenty, které pak společně pomocí publikací prezentujeme a tím pádem vytváříme vlastně o ně zájem. Ty přístroje se prodávají po celém světě. Máme je na všech, řekněme, velkých významných univerzitách, jako je Princeton, jako je Berkeley, jako je Oxford, Cambridge. I univerzity, které jsou v Ázii, takže v Japonsku, Tokio univerzity, v Koreji. Prostě po celém světě všechny ty významné univerzity mají naše přístroje. Historie většiny těch přístrojů je taková, že přijdeme společně s myšlenkou, co by bylo v daném oboru dobrý bádat, pak k tomu vyvineme speciální přístroj. Potom vlastně s tím instrumentem společně napíšeme publikaci, to se opublikuje a to funguje i jako velice dobrá reklama, protože to opublikujeme v nějakém super impact faktor časopise. No a v tu chvíli lidi vždycky říkám, podívejte se, když budete mít takový báječný přístroj, budete mít i takovou báječnou publikaci. Teď právě měříme takzvané neviditelné, vidíme pomocí té kamery, která je nahoře, fluorescenci chlorofilu a ta nám signalizuje, v jakém stavu vlastně ty rostliny jsou. Já říkám vždycky, jestli jsou happy, nebo jestli jim zrovna je šouflem. Tohle všechno jsme vyrobili my, vyvinuli jsme i ty metody k tomu, prostě software. Vlastně to je ta naše síla, protože my to, co vyrábíme, tak to vyrábíme od té součástky. Uděláme k tomu experimenty, opublikujeme to a postavíme z toho celý zařízení. A já jsem takový ještě ten fyzik, jako abyste, já nejsem ten biolog, takže já jsem víc fyzik než biolog, ale právě o to možná je to ještě lepší, protože vlastně já se na tu přírodu dívám těma očima elektronika, fyzika.